Krásný den. Já bych vám všem chtěla moc poděkovat za váš velký zájem o kameny. Udělalo mi to velkou radost, vůbec jsem to nečekala. Nebo ne, aspoň v takovémhle rozměru. A ještě víc bych chtěla poděkovat za vaše hezký slova, které mi píšete a komentáře. A to mě opravdu naplňuje, protože pak vím, že to má smysl tohle, to všechno, co dělám. A jak říkám, je to pro mě takový zadostiučinění, asi to máme takhle všichni, že když jsme pak nějakým způsobem ohodnoceni, tak nás to někam posouvá dál a ukazuje nám to cestu, že jdeme tou správnou cestou. Každopádně přišlo pár dotazů, tak jenom v rychlosti zodpovím, jak já jsem se k tomu dostala, nebo jak to mám, nebo kde ty kódy beru já. Začínala jsem tak, že vlastně úplně první, co mi do života přišlo, byly kameny a informace, že jsem s nimi velmi silně propojená. Ale velmi. A to tak, že i v prostoru s nimi pracuju. A je to moje podstata, ty kameny. Takže mezi mnou a kameny je jakási energetická chemie, nebo já nevím, jak to nazvat, je tam jakýsi přímý portál, kde prostě proudí informace mezi mnou a mezi námi, mezi nimi a mnou. A i s nimi pracuju mimo zemi, takže je možná docela zajímavý, teď trošku odbočím, a zajímavý zjištění pro mě bylo, že každá planeta, že vlastně všechno se skládá z vlastně jádro zemský, je jeden velký krystal. To bylo pro mě neuvěřitelné zjištění. To, když jsem viděla, tak jsem úplně normálně nepochopila, jo? Protože ze školy člověk tam má prostě nějaký vonivý blablabla. A teď já tam prostě viděla ten ohromný krystal a v něm neuvěřitelný záznam jako kde informací prostě ta vibrace to je prostě, to se vůbec nedá popsat. Každopádně odbočím zpátky. Takže přišly kameny ke mně a já jsem se naučila nacitovat i na dálku, samozřejmě tyhle ty věci a tak dál. Oni ke mně chodili sami, i ty informace z nich a tak dál. Z začátku teda to byla jízda, protože mi různě i jako praskaly, nemohla jsem mít třeba křišťálový náramek nebo tak, protože ten prostě se mi rozlítal během pár dní. Asi jsem se čistila, nevím. Stačilo mi jeden den se vyspat s růženinem v ruce, druhý den byl prasklý a podobně. Takže pak jsem si jakoby dala trošku pauzu, abych ty kameny za prvý neodrovnala, za druhý, abych tu sílu se naučila nějakým způsobem používat. Dál přišly, asi po roce, po dvou, přišly ty kódy a na kameny jsem úplně zapomněla a začala jsem pracovat s kódy, které nejdřív přicházely v číselné podobě a pak právě v těch symbolech. A to ty mě teda musím říct, že to mě baví jako hodně. Každopádně je čas, přišel čas, nějak to prostě přišlo samo a přišla mi informace, že to je přesně to, co, takže teď už umím A i B a je potřeba to propojit. A tak jsem to začala propojovat. A co to ve výsledku znamená, je, že já se napojím na kámen, na minerál, jakýkoliv. A on mi řekne o sobě informace, proč tady je, co dělá, jaký nese světelný kódy, komu má přijít nebo komu nemá přijít. A vesmír se to neslučuje vůbec, jako málo kdy, jo? Se to neslučuje s takovýma těma danýma poučkama o těch kamenech, takže jsem zjistila, že kámen, který prostě by měl být dobrý na něco, tak úplně má opačný účinky v té své podstatě. Takže občas jsou lidi překvapený, že růženin jim tam nepíšu vůbec ze srdcem a nic takového, že naopak, že tam má úplně jiný účinky, ale jak říkám, co kámen, to originál a on sobě nese informace. Ano, má nějaký základ, včetně barvy a struktury a tak dál a ta se k něčemu jakoby, ta podporuje něco, takže ano, ty základní věci tam má, tam ten kámen má, ale já se mám o těch specifických, pak už co jsou jakoby dávaný tomu člověku na míru. Takže tohle je
Asi k tomu ten úvod. Další, co bych chtěla zmínit, je, že kameny jsou naprosto úchvatný, úžasný pomocníci. Oni dokáží absorbovat energii negativní, přetransformovávat i na pozitivní. Dokážou vlastně díky tomu, jak oni vibrujou energeticky, tak oni vás vlastně navibrujou na tu svoji frekvenci a tím pádem mění vaše energetické pole a ty věci se začnou dít. A ve spojení s těmi kódy je to v podstatě mnohonásobné, protože já díky tomu kódu z toho, jako kdybych ten portál, co já mezi nimi mám, co my tam mezi sebou máme, tak v podstatě jako kdybych ho otevřela nejenom pro sebe, ale i pro toho člověka, který ten kámen bude vlastnit. Takže je to na bázi spolupráce a komunikace s tím kamenem. A tady to bych chtěla vypíchnout, a to, že nedělají zázraky. Prosím vás, oni opravdu nedělají, můžou udělat, ale v tu chvíli je to o vědomém pracování s tím kamenem, o naprostém propojení, souznění energetickým a tak dál. Takže pokud si někdo koupí kámen s tím, že dotej nebude zdravý, šťastný, zamilovaný, vdaný a bude mít dítě, tak prosím vás, nebude. To fakt takhle nepůjde. Je potřeba, aby vy jste tam vložili svoji energii, důvěru v ten kámen. To je další věc. Pokud tomu nebudete věřit, tak ty věci se budou dít, ale vy je neuvidíte, protože tomu nevěříte. Takže prosím vás, ten, kdo si bude ten kámen dál kupovat, nebo nejenom ode mě, ale kdykoliv, kdekoliv, tak myslete na to, že to je v podstatě partnerský vztah s tím kamenem. A je potřeba se i o něj starat, je potřeba ho čistit a nabíjet. A prostě a tak. Takže tohle to asi k tomuhle, co se týče toho, jak to kameny mají. A dál potom bych chtěla říct, že budu vkládat kameny, já jsem mluvila se trošku jako teď, a mi to ujelo. Budu vkládat kameny na Facebook do nabídky. Mám spoustu žádostí o kameny a to funguje dvěmi způsoby, nebo třemi. První je, že mám kámen, na který se nacítím, dělám kód a hotovo. Další věc je, že mi někdo z vás mě osloví s tím, že by rád kámen na konkrétní situaci, že má nějakou starost, nějaký problém a to by rád vyřešil za podpory kamene. Takže já se nacítím na tu situaci, na toho klienta a nacítím se na správný kámen, který mi přijde, zase dám kód. Pak je třetí varianta a to je to, že prostě mi někdo zavolá nebo napíše a řekne mi, já bych chtěl kámen a nechávám to na vás. To mám úplně nejradši, protože v tu chvíli se řeší to nejaktuálnější, co je potřeba u vás řešit. Ať už to bude zdravotní situace nebo nějaká energetická nebo emoční, prostě se bude řešit to, co prostě duše vaše potřebuje aktuálně řešit a vyřešit. Tak a čtvrtá varianta, tak už jsme u čtvrtý, je, že vlastně to byla možná ta první, teď nevím, co se zamotala, je, že prostě ten kámen já nacítím a napíšu, jaký propojím s kódem a pak napíšu, jaký on má parametry, co ten kámen umí, jaká jeho specifikace a vy se rozhodnete, jestli jo nebo ne. Další věc, a to jsem taky už říkala, měla jsem s tím sama problém a to bylo to, že jsem si vždycky kameny vybírala podle toho, jak vypadají a tak to teda nefunguje. V první řadě by si vás kámen měl zavolat sám, takže pokud vás něco cvrnkne do nosu, praští do oka, ten kámen je pro vás. I když se vám nebude líbit, i když se vám nebude líbit kód, prostě je pro vás. A možná právě proto, že se vám nelíbí, tak o to víc, co potřebujete. A tak, teď jsem se nějak rozjela. Mám tady mám sebou dva kameny, co jsem vzala dole, které jsou tam volně k prodeji, tak ty bych vám chtěla ukázat, abyste měli nějakou představu, než tam ty kameny vložím do té nabídky, protože nějak nestíhám.
Takže tohle je třeba, nevím, je to tam vidět takhle hezky, tohle je třeba tygří oko. Je to kámen docela hodně těžký, překvapilo mě to samotný, jako jeho podstata. V podstatě jsou práce s minulými životy, karmické zátěže, bloky energetické. A tamhle ten typ, pak jsou tam k tomu játra, srdce a celkově. Je takový dost těžký, jako určitě je to pro někoho, kdo už by se posouval dál a kdo opravdu si tam to chce počistit, protože může vyhazovat, a to mi tam chodí, že jakoby temné věci z minulosti, které my úplně nemáme rádi, a jsem zjistila, že spousta lidí to nerado slyší, co třeba dřív vyvádělo, co to bylo za syčáky, co dělali všechno v minulosti. Takže tenhle ten kámen vás tam jako docela hodí a pomůže pochopit ty věci a podstatu toho všeho. Takže třeba tenhle ten. A pak jsem vzala ještě růžení. Ten je krásný, ten je fakt úžasný. No a to je prostě, to je taky těžší kámen, teď se nebavím o hmotnosti, ale spíš je to pro někoho, kdo by pracoval kdo pracuje s lidmi, jo? Třeba učitelka nebo psycholog nebo něco takového, je tam, jakoby je to o kolektivu, o spolupráci, o řízení, ledviny mi tam jdou a vlastně propojení se i sám se sebou. A ano, je tam čtvrtá čakra, zuby mi tam k tomu jdou. Takže takhle nějak to funguje. Tam samozřejmě pak, teď to tady říkám, jak mi to rychle přichází, ale já prostě taky nejsem mašina, takže já potřebuju prostě na ten kámen mít chvilku čas, takže teď to tady říkám jen tak, jako co přišlo to nejrychlejší, ale samozřejmě k tomu kamenu vždycky budou popisky a budu to teda psát heslovitě, abych se s tím nezdržovala, takže když tam napíšu lava krk, tak je to, prosím vás, jako třeba na bolesti hlavy, na práci s krkem, pokud má někdo dutiny a tak dále, jo. Nebo když tam dám spánek, tak je to pro kvalitnější spánek a podobně. Takže já to ukončím. Chtěla bych vám ještě jednou moc poděkovat, protože fakt jsem z toho nadšená. Udělali jste mi velkou radost a je to pro mě, já nevím, hned se mi jinak pracuje, nebo hned je to pro mě takový úplně jiný. Je to takový, no, bylo to sluníčko, je to takový sluníčkový pro mě. A i za ty hezké věci, co mi píšete. Takže mějte se krásně, opatrujte se. Vložím video, vložím kameny a vy si můžete vybrat z aktuální nabídky, co bude na Facebooku, nebo si můžete napsat sami do zpráv, jak budete potřebovat. Vy, co jste Kladno a okolí, tak v Mandale, Pavlesova, tak tady jsou taky vystavený. A hlavně vy, co můžete a jste schopni přijít osobně, tak ještě tady je další nabídka, co dělám, protože jsem zjistila taky, že to lidi nějak úplně jako nedělají, nebo někteří to ani neumí nebo nevědí, tak i čištění a dobíjení kamenů. A to dobíjení nebude, prosím vás, na sluníčku nebo na měsíčku nebo ve vodě nebo klasicky, ale bude to dobíjení v mém energetickém poli, že tam bude moje energie přímo do toho kamene, která to bude zesilovat, umocňovat. Takže tak, takže když i tohle to někdo z Kladna a okolí budete mít zájem, tak vás ráda uvidím, napište a nějak se domluvíme. Tak jo, mějte se krásně, ať se vám daří a opatrujte se. Tak jo, nashledanou.